ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje za rok 2019. Myšlenka na jesenické návraty vznikla v hlavě kolegy, se kterým spolupracujeme nejvíc. Vzniklo to tak, že si pořídil pejska, začal strašně moc chodit tady po okolí, jel s ním na dovolenou do Karlova, seděl v restauraci, slyšel dva turisty, jak se baví o tom kamperu na výlet. A vlastně nevěděli kam. Věděli třeba cíl, ale netušili, jak se tam dostanou, nic takového. Takže ho napadlo, že uděláme něco, kde popíšeme vlastně, jak se ten člověk do toho místa dostane. Všichni ví, kam chtějí, ví, jak to tam vypadá, ale neví vůbec, co je čeká po trase. Potom určitě všichni kolem sebe mají spoustu maminek s tatínkama, který tlačí kočár, a tatínek potom půl trasy kočárek nese v rukách a pak je naštvaný, zbytečně zklamaný. Takže tomu jsme chtěli předejít a na základě toho si můžou ti lidi projít tu trasu jakoby virtuálně, podívat se, co je tam čeká, a rozhodnout se, jestli tam půjdou nebo ne, jestli to je pro hodně vhodný cíl. Projekt Jesenické návraty byl spuštěn 21. listopadu 2018 a zavede vás do nádherných míst. Určitě se zaměřujeme na Jeseníky. A chceme to pojmout ze všech stran, od Rýmařova, od Bruntálu, od Jeseníku i tady od nás od Čumperka. Před samotným spuštěním projektu byl velmi důkladně vybrán kolektiv, bez kterého by se motor jesenických návratů nikdy nerozjel. Jelikož jsem půl života žil na druhé straně kopce a druhou půlku žiju tady, takže pro mě jsou zásadní Jeseník a Čumperk. Společnost TV Videoprodukce SRO, která je majitelem projektu, pak celý provoz a výrobu filmů zastřešila a zaplatila. Je pro nás výzva natočit turistické trasy jako Bílou Opavu a takhle, protože to od nás asi každý čeká, ale pro nás jsou důležité i ty malé trasy, jako je například tady Kokeš nebo něco takového, co je za náma. Lidi, kteří bydli 50 km od Čumperka, vůbec neví, že tady něco tak pěkného je a můžou se přijet podívat. V projektu se setkáte s informacemi od zprávy HKO Jeseníky, Horské služby Jeseníky, děkanátu Šumperk a zajímavými turistickými typy k výletům od Jeseníky, Sdružení cestovního ruchu. Po 8 měsících provozu se jesenické návraty dostávají turistům do povědomí. Pokud máte rádi hory, líbí se vám Jeseníky, podívejte se na náš web, nechte se inspirovat nějakou trasou a určitě se přijďte podívat. Vítězem v kategorii Novinka v cestovním ruchu je projekt Jesenické návraty. Ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje za rok 2019.